Takže dobrý večer. Dobrý večer. My vás tady chceme hrozně moc přivítat za spolek Všem. Chceme vás zároveň požádat, že kdo se nás nebojí, tak je tady spousta volných míst vepředu a protože bude potom třeba prostor ještě na nějaký dotazy i vlastně od vás, tak bude hrozně fajn, když to zachováme v nějakém tady třeba jako víc komunitním, intimním prostě rázu, takže se nebojte si sednout za náma a ať si můžeme třeba i potom jako trochu povídat, ať vás můžeme víc líp navnímat. Já tady za spolek Všem dneska hrozně moc vítám Barboru Bočkovou. Jsme hrozně rádi, že si udělala čas a ve své rušné kariéře herecké. Teď moc ne, teď je to dobrý. Přijela zpátky za náma do Třebíče si popovídat. Takže vítám tady Barboru. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj, dobrý večer. Děkuji za pozvání. Já bych chtěla jenom k nějakým organizačním věcem říct, že tady tahle debata bude mít takový 2 půlky, přičemž v té první polovině se budeme bavit hodně o Třebíči, o tom, jak třeba Barboru formovalo právě jako dětství, školství, tady prostě v Třebíči to prostředí. Potom se budeme bavit taky o studiu na DAMu, co to všechno právě obnáší a potom bude následovat 15-minutová přestávka a ve druhé polovině už se budeme bavit hodně o prostě těch hereckých zkušenostech. Takže se budeme bavit o filmu, o divadle, o televizi a taky o tom, jak vlastně celý ten filmový průmysl třeba působí na psychiku a jak se s tím dá pracovat, aby člověk to prostě zvládnul a úplně tomu jako nepropadl. Takže to je jenom, abyste věděli, na co se můžete těšit. A já když to teda odpálím rovnou. Odpal to. No tak já se zeptám takovou jako očekávatelnou otázkou, jako jaký bylo tvoje dětství v Třebíči? No, já jsem do 4 let vyrůstala v Jaroměřicích nad Rokytnou, až potom jsme se s mamkou stěhovali sem do Třebíče a moje dětství bylo takový hodně v režimu, málo jsem si hrála. Byla jsem hodně v tělocvičně. Máš tady nějaký rodinný příslušníky? Jak moc musí být velká cenzura? Mám tady jenom mamku a... Jasně, takže velká. Tato unese všechno. Ne, já myslím tím, že jsem si málo hrála jako v tom smyslu, že jsem prostě byla většinu času v té tělocvičně, kde jsem dělala tu moderní gymnastiku, takže na takový ty klasický rošťárny jsem neměla úplně prostor. Mm-hmm. Tak to myslím, no. A když třeba zavzpomínáš na tu gymnastiku, jak dlouho vlastně jsi teda dělala? Možná jenom pro představu. Od 4 let do 15. Tyjo, to je docela jako... Jo, dlouho, no. Co ti to dalo? Nebo co tě to naučilo, ta gymnastika? Jaký to vlastně bylo? Já si myslím, že díky tomu sportu hodně vydržím, že jsem hodně odolná. To především vlastně asi. Stále jsem pořád ještě ohebná. Což se taky hodí, když chcete třeba vyhodit nohu do vzduchu, tak já ji tam hodím. A co mi to ještě tak jako všechno, dalo mi to spoustu věcí. Myslím si, že dalo mi to hodně jako smyslu pro řád, takový dodržování režimu a určitě vztah k autoritám. Ale myslím si, že teď, kdybych to mohla jako změnit, jo, kdybych se tam vrátila, tak bych to nechtěla mít takhle přísný, že jsem vlastně hodně poslouchala, že jsem byla taková ta hodná holka. Mm-hmm. Jo, já se na to ptám právě z toho důvodu, že jsem nedávno slyšela rozhovor s Danou Morávkovou, která právě říkala, že dělala vrcholově bruslení. Jo, že ta prostě byla I moderní gymnastiku. Možná i moderní gymnastiku, ale ona mluvila hodně o tom krasobruslení. A říkala, že jí to právě dalo tady ten drill a ten hodně jako ten tlak i samu na sebe. Určitě, tak jestli to třeba u tebe je stejný, jestli si vzpomeneš na něco, jako na nějakou třeba etapu ve svém životě, klidně i v tom herectví nebo ve studiu, kdy jsi to pocítila, že vlastně ta malinkatá holčička, ta gymnastka, na kterou byl vyvíjený ten tlak, tak se v tobě jako potom probrala a já to vlastně cítím, jako mě to provází skrz celým životem, že jsem na sebe jako velice přísná a někdy je to až trošku ku škodě, že si jako neumím tak hezky jako pochválit, třeba, že jsem to dokázala dostatečně, že
většinou je mi to furt jako málo. Ale zas na druhou stranu je to takovej motor, který mě pořád jako posunuje dál v tom se vyvíjet a zkoušet další a další věci. Že díky tomu jsem pak i měla jako tu odvahu jít na damu a na fyzioterapii. Jo, to vlastně jako měla být moje další otázka, jo, že na jednu stranu... Já jsem pro mě ještě můžu říct, já jsem s Danou Morávkovou se setkala, když jsem ve Snídani s Novou, když jsem byla v 6 letech. Aha, jsem se trefila. Dostala jsem psa Nováka. A už ho bohužel teda nemám, ale byla jsem hrozně hrdá, že jsem takhle tam s Danou a s Basalidesem, nebo jak se jmenoval, jestli si to ještě pamatujete, myslím Basalides, no. Tak a cvičila jsem tam svoji sestavu, řekla jsem, že ji cvičím s beznáčkou, přitom to byla jakoby sestava beznáčení a já jsem řekla, že s beznáčkou, no. Tak... Počkej, ty jsi cvičila psy? Já teďka se ztrácím. Já jsem to řekla asi nesrozumitelně. Oni vždycky dávali psa Nováka v té Snídani s Novou. Víš, takovýho blišáka. No, on měl tričko a na něm měl takhle to kolo, co oni ještě měli to logo, či takový. No, pes Novák. A pak jsem tam cvičila já jako sestavu. Aha, jako gymnastickou. Já jsem byla kvůli gymnastice. Jsem si říkala, že nevím něco takhle zásadního z rešerše. Mimochodem tenhle rozhovor vlastně sestavovala Kačka Nováčková, což je slečna, která studuje žurnalistiku. Dneska tady nemůže být, protože vlastně má zánět ledvin, takže já tady za ní zaskakuju. Takže samozřejmě všechny věci, které by úplně jako vypadaly neočekávatelně, tak schazuju na to, že nejsem na to úplně 100% připravena. Pohodě. Každopádně, co se teda týče vlastně té gymnastiky, protože ty jsi mluvila teda o tom, že ti to dalo ten drill, že možná bys na sebe nebyla tak přísná. Tak vlastně ta moje otázka další, ještě mířila tam, jestli teda jako vnímáš, že ti to třeba dalo něco navíc oproti těm tvým kolegům, jo? Že třeba při tom studiu, jestli jsi viděla, že někdo právě tu disciplínu neměl a třeba naopak jako mu to nebylo úplně ke prospěchu. No, já myslím, že určitě, že jsem takhle, já jsem třeba na damu byla vlastně s dětskama, který byly o 5 let mladší než já. Já jsem tam šla vlastně později kvůli tomu, že jsem předtím studovala tu fyzioterapii. Takže já i tak jsem tam byla trošku taková mama. A oni prostě třeba nechodili do té školy, hrozně to flákali, pro mě to bylo úplně nepochopitelný, nebo se prostě vždycky tam opili a já... Ty jsi nepila vůbec alkohol? Jako hodně no vlastně na domu už ne. Myslím si, že na domu už jsem, nebo taky jako jedno malý pivo jsem si třeba dala, nebo panáka slivovičky, jo, slivovičku to mám ráda do dneška. Tak to jo, ale jako spoustu těch lidí si myslelo, že když tam jako nastoupí, takže budou žít přesně ten bohemský život a tak se i chovali vlastně bez té sebedisciplíny nebo jakýkoliv disciplíny a pro mě to vlastně v tom věku, kdy už jsem byla jako o trošku starší, tak to bylo malinko jako otravný, ale zase jsem se tam třeba naučila jim vynadat. Že do té doby jsem nikomu moc nenadávala, to jsem neuměla tady to jsem neměla tuhle zkušenost, nebo jsem to nevyužila a jim jako, to jsem vždycky sebrala všechnu odvahu a řekla jsem prostě, ať do té školy chodí, protože já jsem to pak slízávala. Oni vždycky seřvali ty, kdo tam byli, že jo. A to jsem většinou byla já a mě už to nebavilo furt poslouchat, jako proč tam nejsou. Takže jo. Jasně, okay. Když se teda ale vrátím k tomu tvýmu dospívání, protože říkáš, že teda na damu už byla, že o 25 letá si nastoupila. Každopádně ono to většinou bývá tak, že člověk už nepotřebuje se vybuřovat, protože už je vybouřený. Tak mě budou zajímat právě jako ty... Když jsem se bouřila. Když jsi zbouřila. Jo, tak to jsem chodila na Roxy. Tam jsem chodila už brzo, veď mami to... Tak o 14. Na pěnovky? Možná na pěnovky samozřejmě, prostě takhle v pěně, to byla divočina. To mě hrozně bavilo. No, pěnový party. Ty jsi byla vlastně na střední na Katoláku, tak jak na tohle vzpomínáš? Máš pocit, že jsi tam měla třeba nějaký učitelský vedení nebo někoho, kdo v tobě trošku jako podnítil tu lásku k tomu umění? Jako něco já teďka hrozně rychle přeskočila z těch pěnovek, já jsem ještě v hlavě v pěnovkách. Zůstaň tam. Teď si představuji ty kantory, co tam jako se mnou jsou, jestli mě nějak pomáhali třeba v tom dobře řádit. Takže... Ještě jednou. Takže jaký jsi byla středoškola? Chodila jsi na pěnovky? Jo, pila jsem hodně alkoholu. Jo, to jsem uměla, tam jsem si jako
A hrozně moc jsem vydržela, já hrozně moc vydržím. Takže mě vlastně štvalo, že já Nevypadáš. Děkuju. Já jsem furt pila. Všichni ostatní už byli prostě tam pozvracený, nebo už je ti vyhazovači vyhazovali a já jsem pořád prostě jako si všechno pamatovala vždycky druhý den, což bylo ještě horší, že vím, co jsem říkala za blbosti, že jo, ale vydržela jsem, no. Takže to taky nebylo úplně zábavný si pak druhý den všechno pamatovat. Ta morální kocovina, ta byla se mnou vždycky. A já jsem zase odbočila od té otázky. A vybavuješ si třeba nějaký, jako vyloženě nějakou situaci, co jsi zažila tady při tom na těch pěnovkách a co jsi zpamatovala radši možná? Ty jsi nepamatovala? Jo. Ještě, že to máme na videu. Ne, některé věci byly fakt hrozný. Jako... Ne, nepamatuju. Dobře. Tak dobře, tak můžeme teda přistoupit těm kantorům možná, určitě. Že? Ano. Tak když třeba zavzpomínáš právě na ty školní léta na tom katolickém gymnáziu, vybavíš si vedení třeba nějakého učitele nebo kantora, který třeba v tobě vzbudil prostě zájem o divadlo, o herectví nebo vyloženě jako o umění? Ne? Já ráda bych řekla, že jo, ale já myslím, že já jsem neměla ani výtvarku, já jsem místo výtvarky měla hudebku. Jo. A jinak jako, já si nepamatuju, že bychom, ale já jako v některých věcech fakt mám hrozný mezery, možná to je tím, že to byly ta období tady toho Roxy. No, protože já o tobě vím, že ty jsi tancovala, je to pravda? Jo. A to jsi ještě byla ale v Třebíči, ne? To jsem byla v Třebíči, ale myslím, že už jsem nebyla na Kaťáku. No, ale tohle je opravdu období mezer. Tak možná kvůli tomu, že tam právě nebylo to, že by tě tam někdo probudil v tobě zájem vlastně o to umění, tak proto si třeba šla na tu fyzioterapii, dá se to takhle říct? No jako na tu fyzio jsem šla právě kvůli tomu, no já jsem vůbec nevěděla, co mám dělat a vlastně mamka mi poradila, že když jsem celý život byla takhle blízko sportu, takže ta fyzioterapie by mohla být takový jako příjemný přechod, kde využiju i to vědomí toho těla a budu moct i někomu jako pomáhat. No a ten tanec, teda to nevím, jak to tam, teda, kde se to tam objevilo, protože ty šla z katolického gymnázia rovnou na fyzioterapii? Jo, já jsem totiž já jsem hrozně dobrá v tom zakládat různé firmy, které mají vždycky nulový zisk nebo minusový zisk. Já jsem měla strašně moc značek, třeba Není zač, potom já. Jako mě hrozně bavilo, když si ode mě někdo něco koupil, řekl děkuju a já jsem řekla Není zač, tak proto se to jmenovalo Není zač. A co teda bylo Není zač? Není zač bylo oblečení, který jsem přešívala různě, nebo jsem dělala sítotisky, nebo jsem dělala různý kožený batohy. Jela jsem s tím i na filmovku do Uherského Hradiště, kde jsem to prodávala. Ale v podstatě to, co jsem tam jako utratila za pronájem toho stánku nebo toho prostoru, tak neviděla, nikdy jsem na tom nevydělala. Prostě všechno bylo prodělečný. Značka Já byla něco podobného. Vlastně nevím, proč jsem měla druhou značku, když to bylo něco podobného. No. Aha. A proč jsem to říkala? No, protože jsme se bavili o tom tanci. Jak jsi jako došla vlastně k tomu tanci? Proč tam nedojdem k tomu tanci? No, já nevím, proč tam ty cestičky nějak... Prostě moje kamarádka Lidunka tančila, nebo vedla soubor taneční a já jsem na Zámostí někdy měla tu přehlídku modní s tím Není zač. A tam teda jsem se asi s Lidunkou potkala třeba. Jo, no a tak jsem u ní začala tančit. Jasně. Třeba takhle. Proč se na to ptám? Já totiž pořád hledám jako tu linku, kde se vlastně objevilo vůbec, kde se objevil ten nápad jít na tu divadelní školu, jo? Protože říkáš... Tak ten s tímhle vůbec nesouvisí. No, tak ne, tam není žádná linka. Kde se to teda vzalo? To byl prostě nápad. To bylo... Jak to vzniklo? Takhle. Kde? Kdy? Tak nějak jsem si prostě řekla, zkusím
Dobře, možná nějakou malinkou linečku to má v tom, že jsem prostě vystudovala tu fyzioterapii, dělala jsem už dlouhou dobu jako v oboru, už od druháku jsem vlastně jako pracovala u své profesorky, která si mě tak jako vychovávala, učila mě všechny ty její techniky a metody a bla, bla, bla. A pak jsem měla svoji soukromou praxi, když jsem to dodělala asi ještě rok, 2, no a mi to vypadlo. Jo, dělala jsem to už celkem dlouho a už jsem byla dost unavená upřímně z toho pomáhání, že už to bylo strašně moc intenzivní v tom vlastně, jak vám tam pořád chodí jenom lidi, kteří si vlastně stěžujou, který něco bolí. Měla jsem 20 lidí denně po půl hodinách, fakt mizerný plat, asi tak jako divadelní. A bohužel. Mi mamka řekla, já jsem jí totiž asi někdy říkala, že chci dělat herectví a ona mi řekla, ať si vystuduju něco, kde budou peníze. Tak to nevyšlo ani v jednom oboru. Jo. Tak jak to teda jako vznikl ten nápad, že na tu damu budeš? Děkuju. No a už jsem byla unavená z té profese a tak Kačenka Škarabelka, jejíž tatínek tady sedí, moje kamarádka, mě řekla o nějakém divadelním spolku, který působí na právnické fakultě, kde to vede režisér z činohry Honza Holec a má tam prostě nějaký svůj spolek Korek, myslím se to jmenovalo. A jestli tam s ní nechci jít, tak jsem tam s ní šla a ten režisér, my jsme tam byli asi 2x, 3x, mi řekl, hele, já teďka dělám představení na Damu, Zmoudření Dona Kichota, ty by ses mi tam hodila, chceš, nechceš? A já jsem říkala, tak jo, to zkusím. A na to konto jsem si pak říkala, tyjo, tak já si zkusím podat přihlášku na Damu. A využila jsem tady ty jeho známosti, že mi pomohlo s přípravou na ty přijímačky. Ale řekla jsem si, zkusím to jednou, ty nervy mi za to nestojí, že to byly fakt hrozný nervy. No, jaký to vlastně jako bylo tady tohle, to hlášení? Jako, pro mě to všechno bylo nový. Takže já jsem byla furt buď nervózní nebo nadšená, jako se to tak ve mně mísilo. Ale jaká byla ta porota třeba, jak probíhaly vyloženě ty přijímačky, no, protože jako to, co já třeba vím, tak to bývá občas jako drsný, že máš třeba předvíst jako kompot s piškotem nebo něco takového. No, tohle tak dělala tam taky je. kompot? No, dělala jsem už nějakou blbost. To je jasný. Oni to řeknou všem. Ne, já jsem byla tak ve stresu, že si nic moc nepamatuju. Já si jenom pamatuju, že jsem tam měla dělat, že já jsem byla... Takže jak na pěnovce. Na pěnovce. Celý život je jedna velká pěnovka. Záchvat smíchu. Já si pamatuju, že, protože já jsem se hlásila a vystudovala jsem alternativní a loutkový herectví, ne činohru, jo. To jsou dvě prostě různé katedry. No a tam bylo i to loutkářství, což je samozřejmě velice zábavný, když jsi to jako nikdy nedělala. A ten Honza Holec, co mě připravoval, byl z činohry, takže ten o tom loutkářství taky nic nevěděl. A já jsem si připravila prostě nějakou etídu, no hroznou. Prostě se mi tam vysmívali a řekli mi pak, ať si vezmu tušku a udělám něco, že ta tuška chce skočit z toho okna. Nevím, už to taky nepamatuju. No a já jsem prostě celou dobu takhle držela tu tušku a mluvila jsem jako ta tuška, ale nekoukala jsem na tu loutku. To je prostě základ, že jo, když si asi hraju na loutkáře, tak jako animuju tu loutku. A pak jsem nějak jako ji vyhodila z okna a nemělo to vůbec žádný úspěch. No a jak jste teda potom si udělala závěr, jako že ses tam dostala? Jako jaký závěr z toho byl? Nevíš, takže jako teďka nám nedáš tedy návod, jako co je potřeba udělat při přijímačkách, abych se dostala na Damu. Chci být odvážnej, nebát se strapnice, což si myslím, že vlastně platí obecně pro celkovou populaci, ne? Že každý se bojí se strapnit, takže si myslím, že to je takový jako recept pro všechny, recept na život, nebát se být trapnej, protože to zažíváte jako pořád v tom herectví, že tu seberecenzi vlastně jako máte pořád
a taky si vybrat vlastně dobrýho vedoucího toho ročníku, protože každý ročník otvírá někdo jiný a já jsem byla hrozně ráda, že jsem se hlásila zrovna k Honzovi Mikuláškovi a k Doře Víceníkovi, který vlastně byli vedoucí divadla na Zábradlí a to bylo jediný divadlo, o který já jsem jako do budoucna měla zájem a který mě zajímalo tou poetikou a tím, co vlastně jako vytváří a jak přemýšlí o světu a jak... A když se ještě teda podíváme třeba na to studium jako takový, jo? Protože ty říkáš, že je to pořád taková výzva, jako nebejt trapnej a nebo když už jsem, tak prostě, aby mi to nevadilo. Jet dál prostě, to musíš dohrát až do konce. No. Tak mě možná jako zajímá, jaký bylo to studium pro tebe, jak bylo náročný psychicky, jo? Protože vlastně nedávno vznikla nějaká iniciativa Nemusíš to vydržet, která právě naráží na to, že to dost často bývá jako brutální tlak, zvlášť třeba pro holky. Jo? Tuším, že Anna Jiřina Daňhelová teďka říkala v nějakém rozhovoru, že její vedoucí řekla, že jestli bude její kariéra velká jak její zadek, takže jí teda gratuluje. Jo, že tam vlastně člověk neustále naráží na to, že je v podstatě jenom nějaká figurka, která se využívá pro to hraní. Tak jestli i pro tebe tohle to bylo nějaký téma. Jo, tak často máte pocit, že jste spíš ta loutka, kterou někdo takhle jako animuje. My jsme to měli celkově takový... To by šlo asi hrozně dopodrobna a to vlastně by bylo na hrozně dlouho popsat všechno, co se tam vlastně jako odehrávalo a jak náročný to bylo. Takže asi řeknu, že to náročný je fakt strašně moc na psychiku. Tam vlastně nemáte žádný prostor, pokud si nemáte ten důvtip, ale myslím si, že pokud jste 20letý člověk, který tam jde, že většinou tam jdou děcka jako ze střední školy nebo z konzervy, tak třeba ještě nechodí na nějaký psychoterapie nebo jakoukoliv péči o duši, tam v podstatě jako ještě nezačali nebo nad tím nepřemýšleli, že si myslí, že jsou jako dostatečně odolní, ale jako v té škole vlastně trávíte veškerý čas, tam jste jako od 9 do 8 do večera, každý den se připravujete, máte další úkoly a vlastně jste v jednom kole a do toho, když ta životospráva je, jaká je, jako večírky a spaní prostě 3 hodiny denně, tak to rozhodně jako neprospívá a pak tam taky máte jako vnímáte velkou konkurenci mezi sebou, že jo, jako já naštěstí jsem to tak nějak jako mám v sobě, že já tohle to nějak neřeším, že si říkám, když si vyberou někoho jiného, tak si ho vyberou, protože je lepší nebo protože jim tam víc sedí, ale jako i mezi náma vlastně byl budovaný trošku takovej, jako byla taková konkurence a to předhánění se a to je na hrozně dlouho. Vlastně nevím, co úplně začínat, abych zase třeba neodbočila 100krát. Když se teda podíváme třeba na ty pozitiva, tak ono se teda mluví o tom, že herecký a filmové školy jsou hlavně o tom, že ti dají kontakty a že ti dají prostě ty známosti, na základě kterých třeba dostáváš ty zakázky. Bylo to u tebe stejně, že to bylo hlavně o těch kontaktech, anebo máš třeba něco, co úplně jako vnímáš, že ti dalo i do života to studium toho herectví, co tě to naučilo, kdybys to měla nějak jako shrnout? Ty kontakty, to mi, jako tak uděláš si takovou kolem sebe nějakou jako skupinu lidí, nebo znáš se navzájem, ale pak se většinou potkáte třeba jako u filmu, nebo u nějakého jako divadelního projektu, ale že by mi to přineslo nějakou práci, to si nemyslím. To nevím, kdo říkal. Na čem to teda záleží potom, abys dostala právě ty role, abys dostala všechny tady ty příležitosti? Být prostě v agenturách, nebo v těch, jak se tomu říká, v těch castingových agenturách, nějak si tam jako obnovovat ty fotky, ideálně pak mít svýho agenta a pak už ty castingové režisérky, který obsazují ten film, už si tě potom jako navolávají a zvou si tě na castingy. A nebo jsou určitě i režiséři, je to jako menšina, kteří chodí do divadla a dívají se jako na představení a od tam si tě taky můžou vytáhnout. No. Co bys doporučila lidem, kteří třeba uvažují o tom, že se budou hlásit na divadelní školu?
Myslíš si, že je dobrý si třeba jako projít ještě něčím jiným předtím? Jako vnímáš to, že jsi měla v něčem? Já jsem za jako to byla hrozně ráda, že už jsem určitým způsobem byla dospělá a už jsem se tak nějak jako o sebe víc starala. Musela jsem, že jo, třeba chodit i normálně jako k té škole, jako o víkendech do práce, abych se uživila nějak a mohla tu školu studovat. Takže jako pro mě to určitě výhoda byla. A co bych doporučila, tyjo? No určitě právě dbát na to svý duševní zdraví, připravit se na to, že to bude náročný, ale že zase, když tomu člověk jako dá 100%, tak se mu to vrátí, protože bude růst a růst a pak ty výsledky budou krásný. A určitě ať tolik nepijou alkohol. Okay. Neberou drogy. Tak jo, blížíme se k přestávce. Máte někdo nějaký dotaz v tuhle chvíli? Je něco, co by vás zajímalo třeba? Neměla bych něco ještě říct hezkýho o tom damu. Já jsem to trošku skrytý. Jako, šli byste teďka na damu? Ne, co? Asi. Jako, je to ani na jamu. Jako, je to krásný, zase se tam strašně moc toho naučíte. Strašně moc, je to velká paleta nových zkušeností a krásných lidí. Jo, takže v případě, že nemá Já bych tam šla znovu. Dobře, teďka jsme vylepšili reputaci damu a tak my se už přesuneme pomalinku ke druhé polovině, tak jestli vás můžeme poprosit o pozornost. Pane Škarabele, jestli můžeme začít. Děkujeme. Disciplína, jo? Gymnastika se projevuje. Čas kvapí. Fajn, tak přesouváme se do druhé poloviny debaty. My se tady teďka budeme bavit hodně o herectví, ale ještě předtím, než přijdu vůbec tady k tomu tématu, tak se chci bavit o sociálních sítích a o reality shows. Protože dneska být herec a být vůbec celebrita, být známá osobnost, tak hodně souvisí právě tady s tím jako influencingem a s tím působením na sociálních sítích. Mě by zajímalo, jak to máš ty, jestli ty jako cítíš třeba tlak na těch sociálních sítích být, anebo naopak prostě to vůbec neřešíš? Jako já asi úplně nezapadám do takového toho současného konceptu mě milion spoluprácí, vydělávej snadno peníze a žij si jako v bublince. Tak já mám Facebook, mám Instagram a na tom Instagramu to především jako vedu tak, že tam dávám třeba to, co jsem natočila. Tam dám jako pro radost pro sebe třeba někoho z rodiny nebo nějaký zvířátko, ale beru to spíš jako takovej pro mě jako pracovní kanál, že prostě tam odprezentuju to, co jsem dělala. Ale nabízeli mi třeba už několikrát různý spolupráce a mně se do toho vlastně nikdy nechtělo, ale možná to bylo kvůli tomu, že jsem byla třeba líná, prostě, že pro ně pak musíš fakt něco dělat a natáčet ty videjka, něco tam furt jako... On je to takový další zaměstnání, že jo, ten influencing. No, asi jo, a pro mě to asi je úplně něco, co mě absolutně míjí. Možná jsem zastarala, ale já si vždycky řeknu, hele, Ondra Vetchej taky nemá Facebook. No. Ondra Vetchej je o 20 let starší, ne? Je, no, ale to co? Já jsem stará duší. Dobře. Když teda tě míjí ty sociální sítě, tak mě možná zajímá, jak to teda máš s reality shows. Jo, protože dneska to celebritama v reality shows jenom hýří. Samozřejmě jako Stardance, ten je o tom, že tančí celebrity. Stardance. Já bych to ráda někam napsala, ať jako Báru Bočkovou vezmou do Stardance, už je na to dlouho čeká. Máme tady, myslím, někoho z novin, tak je jasný titulek. Stardance, Bára Bočková. Příští rok to není, s tím nepočítám, ale ten další rok to je, takže... Ne, taky by to byla strašná dřina, já vlastně si to tak jako o tom sním. Ale měla bys hroznou výhodu, ne? Vzhledem k tomu, že stancovala. No ne, já neslyším hudbu.
Nenaučila jsem se to nikdy. Já třeba poslouchám písničky a snažím se dělat to 1, 2, 3, 4 a pak se dopočítám třeba do 9. Jo, a přitom, že jo, to je asi těch 8 dob. Ale většinou počítám jenom do těch 4. No, neumím to. A já i v té gymnastice jsem evidentně to dělala tak, že jsem prostě tu hudbu neposlouchala. Že jsem ji prostě ignorovala. A sleduješ třeba Stardance? Sleduju. Já tam mám kamarádku Martičku Dancingerovou, takže tý moc fandím. Oskarovi Hesovi, to je taky kamarád, tomu taky fandím, ale víc Martičce. Toho miluju. Jo, já víc miluju Martu. Takže bývti budou ve finále totiž. Jo, budou. Já myslím, že vyhraje Oscar. Co tě na tom nejvíc láká? Na tom Stardance. Možná zase nějaká ta moje hrozná potřeba si zkusit zase něco novýho. A asi ten drill zas. Jako je to hrozný, no. Je to zase takový sebemrskání trošku, ale třeba bych se naučila slyšet tu hudbu. To, kdybych si odnesla, tak bych byla ráda. A je to krásný pohyb, no. Je to zase jiná řeč těla. Tak jako... Nebojíš se vtipů Marka Ebena? Já, podle mě by to šlo jedním uchem tam a druhým ven. Jak vidíte, tak jako mě to... Jo. Co třeba nějaký jiný reality show, co kdyby tě oslovili ze Survivora? Survivor, taky super sleduju. Nevysmívejte se mi. já už jsem samozřejmě taky nad tím přemýšlela. A tam jsem zase přišla na jako jeden problém a to, že oni tam spí hrozně blízko u sebe. A já mám problémy se spánkem. A já nemůžu mít takhle blízko lidi u sebe. Když by to byl tak partnera bych tam neměla, že jo. Takže to je jako jediný, koho bych vedle sebe zvládla. Ale to spaní by byl problém. A jinak jako jsem odolná. Takže já bych jako to vydržela nejíst a fyzicky makat, to bych jako zvládla, ale myslím si, že to spaní. A jsem kuřák. Takže co bych tam dělala bez cigaret? Musela bys to vydržet. Bych si tam balila nějaký listy. Když se přesuneme pomalu k tomu herectví, ty jsi už sama jako říkala, že jsi vlastně byla na tom alternativním herectví a loutkařství, což už vzhledem k tomu vedení předurčovalo nějaký možný angažmá v divadle Na zábradlí. Tak to mě možná zajímá, jestli jsi tam šla hnedka po tom studiu, nebo už při studiu jsi tam to angažmá měla? Jak to vlastně oni mi to vlastně sami nabídli, Honza Mikulášek, právě ten náš vedoucí ročníku, kmenový režisér divadla Na zábradlí, tak ve třeťáku jeho partnerka, která taky je herečkou Na zábradlí, tak otěhotněla a byly nějaké inscenace, které byly potřeba alternovat. Takže mě Honza oslovil, jestli bych tam vlastně do 2 inscenací nešla, takže ty jsem zalternovala, pak jsem si je už přenechala a pak mě rovnou v divadle řekli, jestli už tam nechci zůstat. Jaký to bylo? Já jsem byla moc šťastná. Jako strašně moc, jako naplnil se mi ten sen. Jako, já jsem měla opravdu jenom tu jednu vizi toho, že půjdu tam, padáš. Taky jsem spadla z židle skoro z toho. Jsem to ustál. No a pro mě to jako byl splněný sen. Máme tady i fotografii. S Jurou. To je Jura Vyorálek. Z jaký je tohle hry? To je taky Třebíčák. To je taky Třebíčák. My jsme velcí kamarádi. Určitě, kdyby měl čas, tak by tady určitě byl. Určitě. No, to je ze Zlatý pláže. Tu jsme teda zrovna neměli rádi. Proč? No, protože ono někdy na jeviště filmoví režiséři většinou nebejvají dobrý divadelní režiséři, protože neznají takový ty různý jako zkratky, které se dají využít. Oni jsou zvyklí jako používat střih. A třeba Honza Prušinovský, který tohle režíroval, tak vykřikl třeba 100krát během toho představení, kdy jsme zkoušeli, teď potřebuji střih. A to prostě nejde. Jako to divadlo funguje úplně jinak a má to takový jiný fígle. Takže si myslím, že filmový režisér to má opravdu těžký s divadlem. Byly tam teda i hry, které tě jako bavily hodně? Co to třeba bylo? Až na tu Zlatou pláž, co jste tady teď ukázali, tak to bylo.
Tak, tak mě bavily všechny. Ty mi to vůbec neulehčuješ dneska. Všechny byly krásný, všechny inscenace jsem si užila. I přesto, že byly všechny nesmírně těžký, protože na Zábradlí se moc komedií nedělá. Samozřejmě pracuje se tam s humorem, ale spíš s takovým jako černým humorem. Odlehčuje se to, ale ne tak moc, ale vlastně to základní téma je vždycky hodně vážný. Kdy přišla vlastně nějaká filmová příležitost první? Bylo to už nějak současně, nebo prvně fakt jako jela ten drill v tom divadle? Prvně jsem jela divadlo a teď teda nevím, po jaký době přišla hrála jsem takový malý roličky, jasně, to už tak jako během damů to bylo a pak ta první velká bylo to Promlčeno u Roberta Sedláčka a pak už jsem vlastně přecházela z projektu do projektu. A jak tohle to vzniklo? Já si právě pamatuju, že my jsme se bavili před x rokama, že jdeš studovat damu a pak jako bylo nic a najednou všude vidím prostě Barboru na plakátech, jako s Rodenem. Cože prostě. Jo. S Rodenem, no. Jak tohle to vzniklo, že hnedka prostě hlavní role, hnedka s Rodenem a prostě hnedka plakáty? No velká důvěra režiséra. To je jako to jediný, že se prostě... Vyhlídnul na tom Zábradlí, nebo jak? No, ono to bylo tak, že já jsem natáčela nějaký studentský film v Ostravě a tam byl asistent režiséra, pomocný, no to je jedno, prostě asistent režiséra a on mě tam viděl, jak hraju a pak jsme mě vezl zpátky do Prahy a nějak jsme si povídali a on říkal, hele, já můžu si na tebe vzít kontakt. To bylo všechno, co jsem věděla. Bylo to jasný, že jde o nějakou práci, že po mně jako nejde, to ne. To bych poznala. A 2 dny na to mi právě zavolal Robert Sedláček, který dělal casting, byly to 3 holky, já a ještě další 2 a to bylo tady na tu hlavní roli. Vlastně. A takhle jsem se k tomu... A klaplo to. Super. Já vím, že potom byla nějaká slavnostní premiéra nebo promítání tady v Pasáži a byla u toho i nějaká debata, tuším, že jo? Určitě, myslím, že potom byla, no. Jaký to bylo vrátit se do Třebíče a vidět se na tom třebíčském plátně v tom plném kině? Strašně nervózní jsem byla, strašně takhle se mi třásl prostě ten mikrofon a já jsem se poprvé na to dívala. Až v té Třebíči. Že my jsme s tím jezdili jako po celé republice. I v Lucerně, když to mělo premiéru, tak jsem tam taky nešla, protože jsem se jako bála na sebe dívat. A až tady jako v Třebíči, protože jsem měla celý klan tady můj rodiny jako podporu, tak jsem se šla podívat a no... krásný a spíš jako já na to nedokážu koukat jako na film, protože si pamatuju všechny ty okolnosti okolo, jak se to natáčelo a co mi jelo v hlavě a kde já jsem to úplně neřekla, tak jak jsem si v hlavě představovala, že to má být, takže tam spíš zase ta jako korektura. Vlastně. Ale když říkáš, že si pamatuješ to natáčení, tak já toho využiju. Pamatuješ si tu první chvilku, kdy jsi šla na nějakou zkoušku právě s tím Karlem Rodenem, co ti jelo v hlavě? Tak tu jsem zapomněla. Ne, ona žádná nebyla. No, to ti nedám, tak snadno. Ne, ona fakt žádná nebyla, my jsme se nepotkali. Tak kdy jste se viděli poprvé? Na premiéře v té Lucerně. Cože? Tam jsme si podali ruku a představili jsme se a pak jsem mu řekla, já se stydím mluvit. A on mi řekl, já taky. Pak jsme se rozloučili a už jsem ho nikdy neviděla. Ale jste museli točit nebo fotit ty plakáty aspoň, ne? Ne, taky ne. Tam jsem byla taky sama. Nikde. A vlastně to, co já jsem tam s ním si telefonovala, tak to mi vlastně četl někdo tam. Takže jediná prostě, jako tady ta příhoda, kdy jste se potkali, bylo tady v Třebíči, jo? A v Lucerně teda. Ne v Třebíči. V Lucerně to bylo. V Lucerně, no. Dobře. Rychle přišel a rychle odešel. No. Když jsme ale teda u těch hvězdných jako spoluprací, tak ty hodně hraješ v kriminálkách, je to tak?
No bylo tak, nějak se to tak nějak stalo, no. No, jako co já vím, tak to byla první oddělení. Oddělení. Jasně, tady máme tak. Jasně, Juraj Loj. Matematika zločinu na Nově, zločinu. A ještě tam bylo něco třetího. Stíny v mlze a to bylo právě s Jurou, 2. Aha. Když se podíváme třeba na to první oddělení, tak tam si fakt přišla jako do hvězdního ansáblu hereckýho. No totálně. Jo, to je totálně. Prostě Vladika, o tom mluvíš, tak se mi Blaže, začíná třepat ruka. Ondřej Vetchej a do toho Barbora Bočková tam přišla. No, takový malý šmudlíček, Jak že jo, to tam bylo? Jak tě tam, protože tam už jste se potkat museli, to jsme jako viděli. Jo, na ty. Tak jaký to bylo? Jak tě tam přijali? Dělali si s tebe třeba jako srandu? Nebo měli, jako jaký měli přístup? No, oni měli takovou trošku... Oni se předháněli, kdo je vtipnější často. Když jsme třeba natáčeli zasedačky, to bylo vždycky na to vyhrazený jako natáčecí den, že jsme dělali jenom zasedačky, což bylo strašně náročný, protože jsme byli v takový malý místnůstce, takhle jeden takovýhle stůl a byli jsme tam prostě 12-14 hodin, vydejcháno strašný a oni, no jako testosteronino, prostě. A v tom ti bylo dobře? Já jsem si třeba vzala knížku soudního lékařství a začala jsem si tam číst knížku. Protože zrovna soudní lékařství. Že to tam bylo a to jsem si říkala, to bych si šla možná i vystudovat, protože to bylo hrozně zajímavé. No a pak jsem to tam nechala, takže nepůjdu to studovat, nepůjdu. Ne. Ale jinak jako to s nima bylo krásné natáčení a jako všech si hrozně vážím jejich jako humoru a toho, jak jsem se jako díky tomu, jak jsem sledovala tu jejich práci, tak i já jsem se hrozně moc od nich učila a jako celý štáb, že jo, tam je prostě strašně moc lidí, kteří nejsou vidět a režisérem to sice začíná, ale jako runnerem to stejně nekončí a je tam ještě hrozně moc dalších lidí, takže ta parta byla úplně skvělá. Na těch seriálech vždycky přišlo zajímavé, že jak se točí třeba ty další řady, tak ono se to jakoby vrací, že jo? Není to jak u toho filmu, kde prostě začíná, končí natáčení a pak se vlastně ta stejná skvadra už se jako znova nesejde. Tak mě zajímá, jestli máte třeba nějaký team buildingy, nebo jestli jako bylo běžný, že jste pak šli všichni prostě na pivo, nebo to fakt probíhalo jenom vyloženě na tom natáčení a je to prostě práce od do. No, ono, jako bohužel, já jsem to nezažila jinak, ale to, co znám a to, co já můžu popsat, je to, že ty herecký, nejenom herecký, všechny ty směny všech těch profesí jsou strašně náročný a je, jako ta pracovní doba je neskutečně dlouhá. Jako to je, jako fakt nepřeháním, ale 14 až 16 hodin denně. A ty další den zase natáčíš, takže... Je to nutný takhle? Vnímáš to jako, že to je dobře nastavený systém? Ne. To prostě jinak nejde? Ne, jako já nevím, to se asi někdy jako stalo v Německu, když natáčí německý herec, tak ten má 8hodinovou pracovní dobu a do toho spadá i jako nalíčení, převlíknutí do kostýmu. Tam prostě opravdu odzvoní takhle těch 8 hodin řád, jo, a oni odejdou z toho placu, takhle si sundají mikroport a čau. U nás je normální 12hodinová směna, kam ale nespadá make-up, všechno, kostýmy, když jsem... A placená seš od natáčecího dne, předpokládám. Jo. Jasně. Jo. Takže odpověď máme. Ano. Když se tě zeptám, co se týče třeba tvojí přípravy, tak jak se učíš text? Nebo jak se ty připravuješ vlastně na tyhle role? Jo. No, já jsem dyslektik a já fakt špatně čtu. Že ty neslyšíš, jsi dyslektik? Počkej, neslyším. Nepamatuji, to jsi říkala, že neslyším hudbu. Já neslyším tu hudbu, jo, ale jinak mám výborný sluch, podle mě. Jinak slyším i vibrace na telefonu, takže jako jinak sluch. Jak se teda učíš? Děkuju. Dyslektik. To znamená, že já si něco přečtu, ale dlouho mi trvá, než pochopím význam té věty. Takže se učím strašně dlouho ty texty. Memoruju do dlouhodobé paměti. Prostě krátkodoba není úplně něco, na co bych se mohla spolehnout. Takže já jako se připravuju většinou tak
jak který projekt, jak který jazyk je využitej, že jo. Někdy je to jako dobová mluva, takže je to třeba náročnější, že tam nemůžou být žádný parazitní slovíčka, nebo já je tam nechci. Tak dlouho, no, jako třeba 3 týdny se na to připravuju. Když mám třeba velký dlouhodobý jako úsek, že točím každý den třeba 3 týdny, tak se to třeba učím 2 měsíce dopředu. Ale stejně to musí být potom hrozný tlak, ne? Když máš to 12hodinový natáčení a do toho tam prostě třeba má někdo v okno, jako děje se to, že ty lidi mají ty okna? Děje se to jako často. A všichni to chápou? No, někdy je to nepříjemný, jako nejhorší je, když třeba ty ostatní herci začnou něco dávat najevo, že třeba tam tento zbržďuje a začne tam být dusno. Teď se to jako tak rozvalí po celém tom štábu a pak se třeba je právě kvůli tomu ještě další přesčas. Tak děje se to, no, ale zase ta paměť, to je hrozně těžký právě těch několik hodin být pořád jako v absolutní pozornosti, koncentraci. A to není jenom říkat text. Já jsem si to dřív myslela, jo, že jenom se naučíš text a řekneš ho. A ono to tak není. Tam je spoustu jako technických věcí, které musíš udělat, nastavení se na kameru, teďka musím být půl kroku od tebe, ne krok od tebe, tak tam je značka na zemi, já na ní nesmím koukat, takže tak jako nenápadně to tam po paměti jako dostávám, do toho prostě tu skleničku nemůžu položit sem, ale musím ji položit sem, jako to je milion technických věcí, které tam jsou, zároveň já musím umět repliky v ostatních, protože já musím vědět, na co navazuju. Takže to má jako spoustu dalších ještě věcí a pak si třeba nesmím prohrábnout vlasy, protože ty vlasy jsou takhle správně a nesmí mi tady trčet tohle. No. Není teda potom jako lepší to divadlo, kde není čas to opakovat? Já miluji film. Jo, já miluji, fakt mám hrozně ráda film. To je jenom, že to je náročný, ale ve filmu je mi bezpečněji, protože tam je menší skupina lidí a je to takový komornější. Já si film užívám víc a taky je právě ta práce vždycky jako udělaná, ukončená a jede se dál. Divadlo je zase náročný úplně jinak, no, je to před živým publikem a víc se tam pracuje, nebo já jsem tam víc pracovala jako s nervozitou, protože opravdu jako musíte hrát, i kdyby vám zemřel někdo blízký, i když řešíte doma prostě nějaký svrap, i když prostě cokoliv špatného, prostě se nevyspal, nevím, tak vy tam musíte jít a dělat, že nic. Někdy je to super, že se vlastně na chvilku, třeba na ty 2 hodiny jako odřízneš od toho, co tě trápí, ale stejně se tam pak vrátíš, že jo, do toho. Když se teďka bavíme tady o těch náročných tématech, o tom, jako jak je to fakt prostě výzva, jak to divadlo, tak ten film, prostě dělat to dobře. Já o tobě vím, že ty jsi měla třeba docela náročný období před rokem. Jo, pořád trošku mám. Pořád trošku máš. Tak, že vlastně tě potkalo vyhoření. Tak jak k tomu došlo, nebo proč myslíš, že se ti to stalo? No, bylo to právě tím, že jsem měla moc divadla a moc filmů naraz a bylo to roky, no. Bylo to asi téměř 5 let, kdy jsem v podstatě jako už nebylo moc času na spánek a s tím souviselo i to, že jako jsem neměla moc čas jíst, protože přeci jen jako i tady zaběhu jako to nějak jsem přestala zvládat a tak se to nějak stalo, že jsem se pak jako už to nezvládla. A kdy byl ten moment, kdy jsi to jako uvědomila? Na jevišti. Tam jsem se zhroutila. Jako během divadelní hry? Jo. Ono naštěstí to nebylo moc poznat, protože to už byl jako konec a já jsem tam to byla taková dramatická scéna, kde já už jsem takhle celá od krve, protože mě ten můj jako milej zastřelil a já tam zpívám jako písničku do mikrofonu a tak už mi tam začala takhle dělat ta bradička a začala jsem prostě plakat, no, ale ono to právě nevadilo, protože jsem na sebe měla tu krev červenou. A pak jsem odešla z toho jeviště, no.
Takže bohužel se mi to stalo na jevišti a bylo to nepříjemný, no, že to bylo takhle jako před lidma, ale já doufám, že to nebylo moc poznat. Mm-hmm. Je to důležité, aby to nebylo poznat vlastně? Asi jo, protože radši těm lidem nechám nějakou iluzi, že je všechno tak, jak má být, než aby se trápili mým trápením. Každopádně máš už rok tady od toho prostě škaredýho zážitku. Co ti pomáhá jako vlastně se udržovat psychicky v pohodě a prostě jako oddalovat tady takovýhle nepříjemné zkušenosti? No já jsem konečně začala chodit na terapii. Já jsem byla vždycky takový člověk, který říkal, že všechno zvládne sám a že jsem právě jako neskutečně odolná a vydržím všechno a pak se ukázalo, ahoj Davy, čau. Že to všechno vydržím. No a jsem za ty terapie strašně ráda, protože já nahlas říkám věci, které mě třeba zraňujou. To jsem nikdy neříkala. Takže to mě učí vlastně komunikovat nějak svoje trápení. A procházky, hodně chodím na procházky. Vlastně nachodím denně spoustu kilometrů. Mě třeba zajímá ještě u těch terapií, tak měla jsi třeba od toho jiný očekávání, než jak to potom jako probíhalo ty terapie? Ne, já jsem neměla očekávání. Já jsem věděla, že mi to pomůže, že já jsem byla tak dole, že už jsem věděla, že můžu jít jenom nahoru. Jasně. A potom teda říkáš, že pohyb, ten je fajn. Pohyb, ano, přesně tak. Super. Poslední téma, na který se chci zeptat, tak je vlastně jako standard krásy. To je něco, o čem se teďka hodně mluví. Jo. Linda Bartošová o tom měla podcast celý, nevím, jestli se zaznamenala na rádiu Wave. Neslyšela jsem. A hodně se to vlastně odráží prostě od 90. od toho, že prostě ty ženy jsou jako tlačený hodně do nějakého prostě standardu krásy. Já vím, že ty jsi člověk, který ho prostě hodně oslovujou modní časopisy a jsi fakt takový modelkovský zajímavý typ. Tak by mě zajímalo, jaká byla tvoje cesta jako krásy. Jestli jsi to někdy řešila, neřešila? Já jsem to asi nikdy moc neřešila. Pro mě, já i nějak neumím lidi vidět jako na první dobrou. Já když mluvím s lidma, tak vlastně jako je vnímám jako ne to, jak vypadají, že mnohdy ani jako nevím, jaký vlasy ten člověk měl nebo co měl na sobě, že tak nějak asi tu osobnost nějak jinak, než jako podle toho, jak člověk vypadá navenek. A jak jsem to měla u sebe, asi vlastně mám velkou výhodu toho, že jak jsem v té moderní gymnastice byla už od toho útlýho věku, tak a určitě mám nějaký jako tělesný predispozice pro to mít takovouhle postavu, jakou mám, tak jsem vlastně nějak to, jak vypadám a jaký mám proporce, jsem nikdy vlastně nějak extra neřešila. Měla jsem pak problém, když jsem právě měla tady před rokem ty problémky, tak jsem byla už jako, jsem měla fakt 45 kg, byla jsem fakt kostnatá a to nebylo vůbec hezký. To jako už se mi na mě škaredě koukalo. A vnímáš to jako důležitý, že to je něco, co odráží třeba ten herecký svět, jo? Protože já vím, že třeba na Damu, tak jako tam se to hodně řeší, to, jak vypadá prostě ta vnější schránka a zvlášť prostě u žen, jestli jako odpovídají nějakému očekávání. No, jako pořád to tam jako právě, že pak jsou ty lidi, kteří to na člověka koukají tak jednoduše, že tě soudí nebo prostě tě hodnotí, jaký seš. A to mě třeba jako zraňuje a nesnáším posměváčkovství. Úplně to nenávidím ze srdce. Jako ne. Jak se vyrovnáváš s hejtama, něco takového řešíš? Nebo bolí mě to. No, třeba často právě po těch případech, když jsem ještě byla hloupá a koukala jsem se na komentáře, tak furt tam někdo psal, dejte jí nažrát a ta je prostě nechutně vychrtlá, ta se za chvilku se sype, ten měl jedinej pravdu. Ale tomu pak napíšu. Tak mě to bylo jako nepříjemné, že jsem si říkala, sakra,
jako já to taky vidím. Já to vidím, že to moje tělo není zdravý, že prostě dostává málo a je podvyživený a má nedostatek spánku a jsem prostě vyžila, jako vidím to. Ale i to je prostě body shaming, že jo? Nejen za to, že má někdo má větší zadek, někdo prostě nemá prsa. Ale možná ještě se můžeme dotknout jednoho tématu a to je právě to, jak seš jako exponovaná, jako známá osobnost. Jo, tak teďka mluvíš vlastně o těch jako negativech, o tom, že prostě každý přesně ti může napsat, jako co si o tobě myslí a vylít si na sobě ten flusanec, co mu dal před chvílí někdo jiný. Jak ty tohle to si vlastně užíváš, to, že tě třeba někdo někde pozná, je to pro tebe jako i příjemný v některých momentech? Nebo to vnímáš jenom jako daň té známosti? Já jsem vždycky vděčná. Mně to přijde moc hezký, když někdo osloví, pochválí mě za něco, že jsem to hezky zahrála, nebo zrovna včera jsem byla na castingu a byla tam jako jedna paní, která se tam nějak stará prostě o tu castingovku, to je jedno, a přišla za mnou a byla úplně jako takový sluníčko na hnoj a říká, já vás mám tak ráda, Máro, a ty případy a v tom chlapovi a já jsem tak šťastná, že jste k nám přišla, tak to jsou krásné situace a hrozně si jich vážím, ale jako já v jádru jsem dost stydlivý člověk a moc jako já nevím, proč tu profesi dělám, jo. Protože taky něco. Protože já se fakt stydím většinu času. A chtěla bych mít tak jako ticho a být jako sama a moc nemluvit. A vlastně dělám něco, kde se jako exhibuju. Musím tam mluvit, protože to tam mám předepsaný a ještě pak chodit mezi lidi na premiéry a to, no. Ale třeba byla jsem v Lázních a to mě třeba vůbec nedošlo, že mě furt nedochází, že mě prostě lidi poznávají. Furt já na to zapomínám. A v těch Lázních to teda bylo to byla seance. Já jsem tam chodila na ty obědy a já už jsem znala úplně každou paní a každýho pána u toho stolu. Ahoj, Barunko, dobrý den, Barunko, ahoj, Barunko, dobrou chuť, Barunko, pěkně to dost, Barunko. A já... Pak už jsem třeba schválně nechodila na večeře, protože jsem si říkala, že si od toho musím odpočnout chvilku. Kdy se asi vrátíš, Barunko? No, ale je to krásný. Nikdo to neříká jako... A horší je pak takový to, když se tě začnou přivlastňovat. To se ti děje, jak to vypadá? No, že se k tobě trošku chová jak k předmětu. Jako, pojď teď se mnou tady vyfotíš. A ty uděláš jen to. Jo. Posloucháš? Jo, protože jsem v šoku. A pak přijdu domů a říkám, ježiš, to jsem měla udělat úplně jinak. Jsem měla říct, heleďte, stop třeba, nebo... Nevím. To jsou takové ty věci, co si člověk jako uvědomí až potom, nebo co jsem měla říct, no, škoda. Přesně tak. Fajn. Já ještě než se zeptám na poslední otázky, to znamená, co tě teďka čeká, tak se zeptám možná vás, jestli vám třeba vyplynul nějaký dotaz ohledně nějakého tématu, nebo třeba i jiného, o čem jsme se dneska nebavili a chtěli byste se na to Báry zeptat. Tak já ještě to zopakuju, protože to nahráváme. Tak dotaz zněl, co má v moci herec nebo herečka, když tě vlastně někdo režíruje a ty seš v podstatě fakt jako taková loutka. No, naštěstí člověk není loutka, v tomhle, tady zrovna u natáčení není loutka, nebo samozřejmě jsou tam ty věci, které musí jako následovat, ty technické věci, ale tu postavu si vlastně vytvářím sama. Jako máme je nějaký předobraz té postavy, jak má vypadat, jak se chová, z jaký vychází, nevím, sociální vrstvy, blablabla, ale tu náplň vlastně dělá sám ten herec a jako záleží na režisérovi, ale já jsem teda vždycky měla hrozně benevolentní režiséry, že mě nechali si tam udělat svoje forky, nebo to říct jinak, já si hodně měním texty, když to jde, aby mi to šlo do pusy, aby to jako já sobě jsem uvěřila, že to říkám opravdu za tu postavu, takže vlastně tam ten prostor je velký.
Ještě někdo nějaký dotaz? Někdo se zeptejte. Jo, tak jestli můžu, tamhle jsem viděla první slečnu. Jak probíhalo natáčení Zlaté labuti? To jsem si hodně užívala. To bylo jako poprvé, co jsem si fakt zkusila být hodně zlá. A jako dlouho mi to trvalo, než jsem se to naučila, že jsem to doma jako trénovala a vždycky, když jsem třeba měla jako křičet fakt a to, tak jsem to musela několikrát opakovat, že mě se z toho vždycky úplně roztřáslo z té emoce celé tělo a neuměla jsem s tou emocí hněvu jako moc pracovat. Pak už jsem si na to zvykla naštěstí a potom jsem se potom musela jako třeba rozesmat, udělat jako úplně něco proti tomu, abych to zbořila a řekla si, jo, jsi dobrá, nejsi zlá, jsi v pohodě, uklidni se. Ale jinak jako ty kostýmy jsem si strašně užívala, ty byly nádherný. A jediný, co jsem si neužívala, bylo jako stávání ve 4 ráno, tak to bylo takový otravný, protože se tam dlouho dělaly ty vlásky a tady to jako líčení okolo, tak to trvalo dlouho, ale jinak to samé, jako tam byl zase úplně skvělý štáb a skvělí herci, s kterým právě s Martičkou jsme se tam zkamarádili a za to jsem hrozně ráda. Máme podobný smysl pro humor, to jsem taky ráda. A bylo to krásný, že tak jako přemýšlím, co bych, ještě vlastně co k tomu napadá, co bych tak mohla říct. Byly to nějaký kulisy, nebo to byl barák? Byly to kulisy ve Kbelích. Jezdili jsme do Kbel, no, ale nádherně udělaný, jako, že já, když jsem tam přišla poprvé, tak jsem úplně podlehla všem těm iluzím, který tam měli, jako, který to ve mně mělo evokovat. Můžeme nějaký další dotaz? Projekt v Arše Louskáček. No, na Louskáčka chci všechny moc pozvat, protože to je jediný představení, který jsem si jako divadelní nechala, protože pro děti, ale až do 120 let, záleží, kolik se lidi dožijou. A je to nádherný pohybový představení s moderním tancem, s živou hudbou, máme tam muzikanty z Filharmonie a dělá to úžasná režisérka Jana Burkijevič, která neuvěřitelně talentovaná a všechny její představení jezdí po celém světě a já si to hrozně moc užívám, protože to hrajeme všichni jako s velkým nadšením a je to opravdu pohlazení na duši, tam nejsou žádný dramata ani krev po obličeji. Takže to vřele doporučuji, kdyby se vám chtělo zajet do Archy, tak tam hrajeme od 14. prosince až do 27. prosince. Mm-hmm. Ještě nějaký dotaz? Ještě jsem tady viděla ruku. No. To je taky zajímavá otázka, protože jako vím, co jsem se třeba bavila se svým kamarádem, režisérem Rujem, tak on říkal, že dost často je to takový schizofreník, že když herec prostě se hodně vžije do nějaký jako role, hodně si ji nastudovává a fakt prostě s ní dokáže splynout a pak už je těžký třeba rozeznat tu osobnost. Jo, jestli se ti něco takového děje, teda když to zopakuju, jak moc se ti ty role prolínají do tvýho osobního života? Jo, no já... Jak jsem asi na sebe hodně přísná, tak i v tomhle jsem hodně přísná, že si to nechci, aby mě to nějakým způsobem ovlivňovalo, ale tím, jak dávám si dlouhý čas na to, než se mi ta postava jako zrodí a že se opravdu jako chodím do velkého detailu té postavy, abych si ji jako vyskládala úplně celou a byla pro mě úplně uvěřitelná, tak... Ze začátku s ní jako hodně splynu a zvykám si na ty slova, na tu povahu, kterou jako tohle obnáší a pak si ji vlastně jakoby tak nějak přirozeně od sebe oddaluju a už na ní já jako Bára mám jako kontrolu. Takže tam jsem k žádný schizofrenii potom jako nedostávám, protože tomu dávám velký čas a takový jako zase jako drill, aby mě to nepohltilo, protože ty emoce člověk musí mít pod kontrolou. Ty emoce, jako co mně přijde úplně hloupý říct, že je někdo intuitivní herec, že prostě
bude hrát podle toho, jak mu to zrovna přijde a když se bude chtít rozbrečet, tak se tam rozbrečí. To je podle mě potom strašně nebezpečný, protože to pak člověk ztrácí svůj život a neodděluje si tu práci a tu hranici. A já jsem to měla i na škole, nás to Honza Mikulášek učil, že opravdu mějte vždycky před sebou čáru, kdy tady máte nějaký svoje a pak tam překročíte a už jdete s tou postavou a máte to ve svý režii. Jako nenechat to utíct, aby si člověk právě neubližoval. Ještě někdo nějaký dotaz? Tak jak často se vracíš do Třebíče a proč? No, když jsem měla hodně té práce, těch 5 let, tak jsem jezdila fakt hodně málo. To prostě nešlo. Že jsem byla ráda, když jsem si jako jednou za půl roku uřízla 2 dny a bylo to hodně náročné jako objezdit mamka, taťka, babička a teďka vlastně díky, já jsem totiž neřekla, že já jsem za to vyhoření vlastně ráda určitým způsobem, protože já najednou jsem měla čas na to bejt s rodinou, bejt s kamarádama a doplnit si tady tyhle jako věci, které jsem měla úplně na bodu mrazu. Takže jsem vlastně jako za to paradoxně šťastná a teď tady trávím víc času a jsem za to hrozně ráda. Připomnělo ti to ty hodnoty? Jo. A pěnovou party. Tak jestli můžeme poslední dotaz? Já jsem tě chtěl zeptat, Báro, jestli pamatuju, jestli jsme to mluvili do Brna, jste nález zámrdlý a někdo vypadl nějaký herec, slyšel 2 role. A to mě prostě nešlo do hlavy, že prostě je schopný ten mozek to pojmout za toho půl dne, nebo jak jsi na to měla, jo. No. Bych chtěl zeptat, jak s tou tvojí výsledky, to jde dohromady. No nejde vůbec, to prostě se přepneš do nějakého, nevím, já vůbec nevím, jak jsem to dokázala. Dotaz byl na to, jak ses učila 1, 2 role, protože jsi musela za někoho zaskakovat, jestli můžeš teda říct, jako, co to vůbec bylo za situaci. Byl to Holmes. Ano, mami, děkuji, abych si vzpomněla. Mamka to řekne za mě. Připomínám hodnoty. Byl to Sherlock Holmes a já jsem tam měla jednu postavu Mary Watson a do toho onemocněla kolegyně Petra Bučková, která tam hrála, my jsme se vlastně střídali na tom jevišti, takže my jsme se nikdy nepotkali, no a je to napadlo, že by se to vlastně takhle dalo odehrát, že já půjdu vlastně ten svůj výstup, pak se rychle jako převlíknu do jejího kostýmu, půjdu na její výstup, pak zase půjdu na svůj výstup, a pak zase na její, pak jsem moje postava... Měla jsi na vybranou vůbec? Ono to je vždycky tak, jako že trošku na vybranou máš, ale zároveň to se nedělá. To prostě neřekneš ne. Takže zase disciplína se ti tam ozvala. A prostě jsi věrnej tomu divadlu, když tam seš, tak máš 40 hraješ. Jako to prostě divadlo musí hrát. Tak to je nastavený. A tady to právě jsem se právě za půl dne musela naučit ty texty té Petry a já... To už jsem dneska řekla hodněkrát, já si z toho nic nepamatuju, ale já jsem byla takovým, já vůbec nevím, co se tam dělo, ale celý jsem to odehrála. Mně už pak se i pletly ty kostýmy, chvilku jsem totiž myslela, že jdu jakoby na svůj výstup, ale měla jsem ten její kostým na sobě, takže jsem říkala, aha, tak to je zase ten její výstup. A no nějak jsem to řekla. A měla jsi vždycky ten správný kostým? To zase o to starají jiní, takže to je dobrý. To zase tam jsou kostymérky, které tě oblíknou a to ty nepopleteš. Ale byl to masakr, no. A takových situací bylo víc, to jako nebylo zase tak výjimečný. Tohle se děje. Herectví je jedna velká výzva. To je jedna velká výzva. Kde tě teďka můžeme vidět, kromě Louskáčka, a co chystáš za projekty, na který se třeba těšíš? No, teď mám před sebou spoustu projektů, které budou v roce 25 a 26. Na 2 projekty, na který se nejvíc těším, tak na ty se teprve vybírají peníze, takže si myslím, že to bude spíš až rok 26. To znamená, že mezi tím bude ještě spoustu jako jiný práce, která musí platit nájem.
Ale ty dvě věci budou nádherný, to budou 2 filmy. Jeden film bude s Vojtou Maškem, který režíroval Arvéda, ze kterého získal Českýho lva, výborný režisér. Druhý film bude s režisérkou Jitkou Rudolfovou, která taky točí moc hezký věci, což je to jedna z žaček ještě Věry Chytilový. A to bude o takový handicapovaný slečně na vozíku, tam budeme s Jardou Pleslem a to s Vojtou Maškem to bude s Vaškem Neužilem, na to se taky moc těším. A teďka mě čeká natáčení Anežky český, kdy Anežku českou hraje Eliška Křenková a já tam hraju takovou jako její blízkou kamarádku, s kterou všechno sdílí a tak nějak jako jí pomáhá. To už bude teďka příští týden. Máš tam tyhle vlasy? Ne, to nejde. Ne. Já mám takovou tu jubku. Já jsem sestra v řádu. Já si říkám, že by to tam úplně nezapadlo. No, ale bude tam jeden nebo 2 obrazy, kde budou moje vlasy a bude se to nějak řešit. Buď bude paruka, nebo mi to přebarví na chvilku, nebo nějak to vymyslej, ono se to... No, takže samý hezký projekty, pak ještě jeden takový seriál, no, ale nejvíc se těším na ty 2 filmy, protože tam budu mít skvělý herecký parťáky. Super, tak jo, takže se moc těšíme tady na ty projekty, přejem ti hodně. Jo, ještě. Ano. Ještě jsem si vzpomněla, to se hrozně těším. To určitě, jestli bude potom v audiotece, tak si poslechněte, protože já budu dělat svůj první a určitě poslední audioknihu. To bude Dyslektička. Tak se to fakt jmenuje? Ne. Možná to pak přejmenujou, protože jim nic jiného nezbyde. Což mě úplně uchvátilo, ale ten režisér mě prostě ukecával na 3krát. Já jsem mu vysvětlila všechny ty problémy, které to obnáší. Že nepřečtu víc než 3 věty, jako. Že se stejně zarazím, nebo udělám nějaký šuml. Že to nevydržím celý 4 hodiny, co jsou vždycky ty frekvence číst. Já vydržím číst nahlas třeba 5 minut. Stříhač mě bude 4 hodiny budou frekvence a bude to 5 frekvencí, takže 20 hodin čtení. A to musel být ale hodně trpělivý, ten pan režisér. To bude. V životě už mě na to nevezmou. Já doufám, že mi za to dají peníze, protože... A o čem to bude? Já nevím, já jsem si to ještě nečetla. Tak to je hezká pozvánka. Tak jo, Báro, díky, že jsi na nás udělala čas. Bylo to hrozně příjemný a zase tě rádi uvidíme někdy na nějaký spolkový akci. Děkuju, Barbora Bočková. Děkuju vám.